Město Mohelnice ožilo v těchto dnech jarní výzdobou, která je spojena s největšími svátky jara, a to Velikonocemi. A opět dobrý nápad, dobrá myšlenka, se kterými přišly místostarostka Jana Kubíčková a Eva Pirklová. Postavy vytvořila Marie Pavlicová z Hroznové Lhoty a za konečnou realizaci, instalaci a jarní doladění se postaralo zahradnictví rodiny Dobrozemských z Mohelnice. Alegorické symboly jara vás potěší jak na náměstí Tyrše a Fignera, tak na náměstí Svobody i na kruhovém objezdu u nákupního domu Kaufland. Ve starém římském kalendáři, který podle pověsti zavedl již Romulus, zahajoval měsíc březen nový rok. I Slované slavili nový rok v březnu při jarní rovnodennosti. Je to pochopitelné, jaro spolu s jarní rovnodenností symbolicky znamenalo nový život. Březen je také počátkem jarních prací a jarního úklidu v sadech, na vinicích a zahrádkách. Pojďme si v krátkosti říci, jaký význam o velikonočních svátcích má právě postava zajíce a vejce. Velikonoční zajíček je významnou figurkou těchto svátků. Jako ten, kdo přináší a schovává vajíčka, se objevil až v 17. století. V 19. století se začal objevovat nejen jako postava obrázkových knih, ale také ho objevil čokoládový a hračkářský průmysl, který z něj vytvořil symbolickou velikonoční postavu. Zajíc symbolizuje plodnost, proto je tak vhodné jeho spojení s jarními svátky. Vejce symbolizuje nový život nebo znovuzrození. Z vejce se vyklube kuře, tedy z neživého objektu vznikne nový život. Velikonoční vejce je bezesporu nejznámějším symbolem Velikonoc. Bývá malované nebo zdobené rozličnými materiály. Odkud však tento zvyk pochází? Vše souvisí se 40denním postním obdobím, které končí Bílou sobotou. V této době byla zakázána vajíčka a maso a všechny mléčné produkty. Ovšem v této době slepice pilně snášejí a vyvstával problém, co se všemi vejci. Díky uvaření se stala trvanlivější. Aby byla snadno rozlišitelná čerstvá a uvařená vejce, byla zpočátku ta uvařená malovaná na červeno. Tradici velikonočních vajíček můžeme vystupovat do doby 5000 let před Kristem. Během zpracování této reportáže se z neděle na pondělí stala velmi smutná věc. Někdo nám tento krásný symbol jara v noci z neděle na pondělí odcizil. Přejme si, aby jarní naladění nám všem v těchto dnech přinášelo jen samou radost, protože není nutno, aby bylo přímo veselo, hlavně nesmí býti smutno, natož, aby se brečelo. Krásné Velikonoce, milí spoluobčané. Luboš Boček, Mohelnická televize.